Sedmý den. Pokud jsi nebyl schopen převzít zodpovědnost za své minulé existence a stát tváří v tvář vyšším a nižším bytostem schopným poznání, začínáš vytvářet ve své mysli bytosti na různých stupních poznání. Postupujíc od bytostí s větším poznáním k bytostem ve větší nevědomosti a temnotě. Před zářivými světly se objeví bytost s poznáním. Zároveň se před tebou otevře cesta do světa zvířat, světa temnoty a žádostí, nízkosti a nevědomosti. A pokusí se tě přitáhnout. Teď mě pozorně poslouchej a nenech se rozptýlit věcmi, které budí zdání, že se dějí kolem tebe nebo v tobě. Bytost zvědavosti spolu s touhou poznat lidský život a nenávistí k smrti smíchaná s odmítnutím pomoci se objeví ve formách, které jsi měl, když jsi projevoval tyto vlastnosti. Tato bytost nebo bytosti plodí zmatek, který je nesnesitelný. A za tímto zmatkem bude zářit síla pěti jasných světel moudrosti a poznání. Budeš v pokušení stát se nevědomým místo vědomým. Budeš tažen touhou ničit místo porozumět. Centra jiskřivé duhové záře se budou ozývat zvuky zářného, jasného světla jako tisíce hromů. Tento zvuk přijde s ohlušující ozvěnou, která bude znít jako vřískot zástupu milionů pomatených lovců. Pivování a válečné písně, jako kdyby přicházely odevšad. Neboj se. To pouze tvůj vlastní intelekt vytváří významy tam, kde nejsou. Tyto zvuky jsou pouze to, co byly na začátku. Ohlušující hrom. Věz, že tento zmatek, světla a touhy jsou jenom tvým vlastním výtvorem a nemohou ti ublížit. Natáhni se za paparsky, zářícími z pěti světel a zvědomím, že jsi schopen poznání. Přitáhni k sobě světla a oni s tebou splynou a tak znovu získáš schopnost poznávat.
abys nespadl do těchto nízkých stupňů přechodného stavu. Musíš se spíš dívat do světů, které umožňují vtělení, abys tam našel útočiště, než do centrálního slunce. Teď musíš obnovit svou energii smrti pomocí samočinně se vytvářející energie. Pokud ses to naučil v meditacích, musíš sledovat následující stupně znovuzrození. Další fáze je plynulé odvíjení nebo rozplétání vědomí, které bylo nahromaděno v materiálním světě, ale v zrychleném sledu. To znamená, že stejný proces bude pokračovat, ale na drastičtější úrovni. Začíná hurikán. Po shromáždění síly je bouřka připravena vybuchnout. To, co se děje, je rekapitulace stejných bytostí v jejich nevědomých aspektech. Zažiješ sérii období nevědomí mezi zjevením různých bytostí. Zážitky, kterými projdeš, jsou obvykle mimo tvou schopnost chápání a nemůžeš je ovládat. Nepotřebuješ vědomosti ani údaje, abys je úspěšně zpracoval. Ale ochotu a poznání příčin za úkazy, které se objevují v mysli. Na tomto stupni nemá intelekt ani chvilku oddechu. Ještě ani jedna změna nekončí a už začíná druhá. Ve velmi krátkém čase se objevují záření příliš fascinující, aby se na ně nedíval. Možná nebudeš schopen od nich odtrhnout pozornost, jakmile tě upoutají. Pokud ses nevěnoval spočinutí v transcendentálním stavu, nezáleží na tom, co se děje. Nemáš šanci cokoliv ovlivnit. Intelekt je trvale držen ve stavu bdělosti a fascinace. Pouze pravidelná praxe by ti pomohla překlenout tento stav, pokud se v něm ocitneš. Dokonce i ti nejvíc disciplinovaní hledající udělali chyby v tomto stavu a jakmile zapomněli na svou totožnost, putovali do materiálního světa. Ten
ten, kdo má aspoň malou praxi v ezoterním učení nebo v umění umírání. Bude schopen rozpoznat tato hněvivá zjevení jako vyzařování svého rozplétajícího se nahromaděného materiálního intelektu. Rozeznáš je jako své učitele a procesy učení se porozumění. A potkáš se s nimi jako se svými bratry a sestrami. Budeš mít důvěru ve své bratry a sestry. Splyneš s nimi a dosáhneš úplnosti. Pokud jsi meditoval na obrazy těchto hněvivých odpor budících zjevení během svého života v lidském světě, nejenom, že ses s nimi dobře seznámil, ale navázal si s nimi spřízněný a blízký vztah. A naučil se si vítat jako své přátele. Když je uvidíš v bardu, budeš si je pamatovat. A proto rozeznáš realitu této situace. A tak budeš schopen dosáhnout vysvobození. To je klíč umění umírání. Osmý až 14. den. Pozorně mě poslouchej. Protože jsi nebyl schopen poznat tvořivé aspekty svých minulých existencí, zahalil si je zmatkem. Začnou se objevovat destruktivní aspekty tvých minulých existencí, aby zatemnili tvé vědomí. Formy, které jsi schopen projektovat, se teď zjeví v obrovských rozměrech. Tyto bytosti nebyly doposud tak mocné a bylo jednodušší je pozorovat. Nyní mají děsivější a odpuzující vzhled a proto budeš toužit uprchnout. Poznej je jako své vlastní minulé existence a věz, že to ty je teď vytváříš ve své mysli. Jsou stělesněním tvých aspektů. Toto poznání ti umožní splynout s nimi a tak získáš schopnost tolerovat nezodpovědnost.
objeví se několik bytostí. Pokud poznáš, že tě nemůžou zranit, ani ti ublížit svou hrůzostrašností a odpudivostí, opět získáš schopnosti stělesněné těmito bytostmi. Zažiješ mnoho tělesných světelných forem, předvádějících mnoho děsivých a odpuzujících činů. Uvědom si, že tvůj děs a odpor, který cítíš, je ten samý děs a odpor, který si cítil, když jsi byl sám takovou bytostí a cítil si odpor k bytosti, která tě přemohla. Uvědom si, že teď vytváříš stejné činy, emoce a myšlenky, jako když jsi byl přemožen a ztratil si toleranci k takovýmto bytostem. Proto poznej, že všechen strach a odpor je zbytečný. A opět získáš svou ztracenou schopnost tolerovat strach a hrůzu. Ti, kteří ještě stále nerozeznali pravdu, budou vtaženi do třetí fáze posmrtné zkušenosti. Část třetí. Hledání znovuzrození nebo ochota převzít zodpovědnost za úsilí. Obnova vědomí. Tato část posmrtné zkušenosti se týká zájmu o tělo, touhy po něm, úsilí a překážek při jeho získání. V tomto období uvidíš, jak bojuješ o opětovné získání běžné reality a starého ega. Je to období přechodu z transcendentální reality do reality běžného života. Když se neprojevil ochotu převzít zodpovědnost za mentální jevy, které se objevily v tvojí mysli, začínáš trpět mentálními jevy, které bezprostředně souvisí s formami lidského těla. Pozorně mě poslouchej. Když jsi prožíval záření tvořivých,
a pak destrukčních aspektů svých dřívějších existencí. Nebyl si je schopen akceptovat. A tak si upadl do bezvědomí. Teď se z bezvědomí probral a zjistil si, že máš světelné tělo, podobné předchozímu tělu. Máš smysly, ale navíc máš ještě schopnost přemisťovat se podle přání. Jsi viditelný pro bytosti, které nemají tělo, ale neviditelný pro bytosti v těle. Toto tělo je především výsledek tvého zájmu o tělo. Takže jsi vytvořil jeho myšlenkovou formu a touhou mít tělo si způsobil jeho přetrvávání. I když toto tělo nemůže zemřít, neznamená to, že nemůže cítit bolest. Toto tělo má také pocity, jako mělo tělo, které lze zničit a podléhalo zkáze. Protože toto tělo nemá práh bolesti, jako mělo materiální tělo. Umožňuje dokonce více počitků. Možná víc, než jsi zmyslel, že můžeš snést. Podle příležitosti a určitého vlivu návyků se narodíš do takového světa, který odpovídá formě ega, vytvořené ve tvém vědomí. Jsi připraven se narodit, protože jsi nepoznal, že všechny zkušenosti a poznání, kterými jsi prošel, jsou pouze tvoje pouzující vědomí a všechno, co jsi spatřil, byly základní formy tvé vlastní bytosti. Pokud se teď můžeš uvolnit a být pouze čistou, zářící prázdnotou. A zůstat trvale ve stavu nečinnosti. Bez pokusu zachytit, přitáhnout nebo podržet se něčeho, co potřebuješ pro svou stabilitu? Ještě teď můžeš dosáhnout spontánního vysvobození a nemusíš se narodit. Pokud je pro tebe stále obtížné pochopit,
že to všechno je tvoje vědomí. Vizualizuj si svého spirituálního mistra a nalaď se do stavu nepřipoutané oddanosti k jeho bytí. Prosím, poslechni mě. Je velmi důležité, abys teď vyvinul úsilí. Neopouštěj stav meditace. Budeš se cítit letargický a vyčerpaný. A budeš to chtít vzdát. Odevzdání se bylo potřebné před několika dny. Ale teď to nedělej. Začínají vyvstávat vize tvého budoucího místa narození. Nenech se přitáhnout vizí místa narození. Ale nech svou mysl nerušeně spočívat ve stavu nic nedělání a nepřipoutanosti. Zkoncentruj svou pozornost na spirituálního mistra a nech svou mysl ve stavu prázdnoty a bez formy. Tak budeš osvobozen od nutnosti mít tělo, ke kterému tě přitahují tvé dřívější existence. Jak nabíráš sílu, tvoje vědomí se zvyšuje. Jako pstruh vyskakující nad hladinu, a usiluje o svou původní formu. Tvoje předchozí ego začalo opět působit. Nesnaž se vyřešit věci. Pokud budeš nevědomostí přitahován k činnosti a myšlení, budeš muset putovat světem hry existence a zakoušet bolest. Vrať se zpátky k nezatemněnému, prvotnímu, zářícímu prázdnému stavu bytí. Nech spirituálního mistra, ať vylévá svou zář nad temenem tvé hlavy. Pozorně mě poslouchej. Se všemi neporušenými smysly, putujíc nekonečnou nekonečností, máš nyní sílu změnit sen
jelikož si obojím, snem i snícím. I když bylo tvé tělo během života slepé, hluché, chromé nebo nějak poškozené, teď jsou tvoje smyslové orgány neporušené, velmi ostré a úplné. To ti ukazuje, že jsi mrtvý. A putuješ přes mentální jevy mysli. Uvědom si, tvé tělo vypadá, jako kdyby bylo z masa. Podobá se dřívějšímu tělu. Je vybaveno všemi smyslovými schopnostmi a mocí neomezeného pohybu. Má mentální zázračné schopnosti. Toto je popis tvého současného stavu. Neomezený pohyb naznačuje, že tvoje současné tělo je tělem touhy. Není hrubohmotné a máš schopnost procházet zdmi, horou nebo jinými fyzickými předměty bez překážky. Kromě těla dítěte před narozením nebo mozkem neobsazeného těla. Jsi obdařen zázračnými schopnostmi. V jedinému momentu se můžeš přemístit na jakékoliv místo na zemi. Tvůj pohyb je ovládán myšlenkami a jakákoliv myšlenka tě přenese na libovolné místo v čase a prostoru. Disponuješ mentálními zázračnými schopnostmi. Schopností změnit místo v realitě. Ale neulpívej na těchto schopnostech. Jsou to pouze síly, které mohou změnit sen. To také znamená, že tvé tělo mohou vidět pouze bytosti, které jsou v podobném stavu jako jsi ty. Místo, aby ses o ně zajímal, nevšímej si jich. A udržuj svou pozornost ve stavu jasné bdělosti. Jako ve snu uvidíš mnoho míst a lidí, které si chtěl na zemi vidět. Neprahni po setkání s nimi nebo po spřátelení. Pouze se koncentruj na spirituálního mistra.
na tomto stupni a v tomto těle. Teď uvidíš svou rodinu, přátelé a domov z poslední existence. Jako kdyby si s nimi opět byl. Ale ať cokoliv uděláš nebo řekneš, neodpovídají. Vzdej se touhy ovlivňovat je nebo komunikovat s nimi. Možná cítíš lítost po tom, čím jsi kdysi býval. Nebo si věřil, že jsi. Opust to všechno. Už se tam nemůžeš skrýt. Tvoje cesta teď neúprostně směřuje k opětovnému zrození. A budeš unášen mocným větrem. Je to vítr karmických tužeb, sklonů a tendencí. A není to nic jiného, než tvoje vlastní připoutanosti a nechutě k existenci. Možná budeš zmaten a nebudeš rozumět, co se s tebou děje. Protože všechno bude vypadat obyčejně a současně nějak cize. Bude tam šedivé, matné světlo noci i dne. Je to přirozené světlo všech věcí, které je všude rozptýleno. Budeš se trvávat v tomto stavu 1 až 7 týdnů. Nebo déle. To záleží na tvých minulých sklonech. Během této doby zažiješ všechny těžko přijatelné, matoucí mentální jevy. Neboj se toho, co uvidíš. Je to tvoje vlastní pozornost putující myslí. Před tebou se objeví obrovské masy temnoty, ledové nárazy a poryvy větru, hučení a cvakání řízené mašinérie, posměšný smích. Možná pocítíš strach vytvářející pocity, jako jsou provinilost, hloupost, ošklivost, neschopnost. Tyto imaginární zvuky a paranoidní noční můry jsou zbytky her dominantního ega. Bude se ti zdát, že jsi štvaný jako divoké zvíře a uslyšíš zvuky štvanice. Neboj se toho. Je to pouze tvoje paranoia, že tě honí ten, komu si podle tvého názoru ublížil, když jsi teď zranitelný.
lidé, kteří spáchali mnoho špatných činů, opět zakouší tyto činy na sobě a cloumají jimi kruté, studené a zuřivé větry a vize mnoha pronásledovatelů. Bude se ti zdát, že se odehrává velká katastrofa. Možná ucítíš zemětřesení, povodně, požáry nebo výbuch vodíkové bomby. To jsou pouze výsledky tendencí, jako je agrese, chtíč, a lhostejnost v tvém částečně změněném vědomí. Pokud toto vše vypukne, pouze medituj na svého spirituálního mistra. Mysli na jeho přítomnost a takto formuluj své myšlenky. Drahý mistře, prosím, nedovol, abych zapomněl, co se ve skutečnosti děje. Nenech mě opět padnout do propasti nevědomosti. Prosím, pomoz mi najít dobré znovuzrození, kde budu mít příležitost pracovat na ztrátě nevědomého ega a učit se být sebou samým. Tím, kterým ve skutečnosti jsem, čistou, zářnou prázdnotou.